na rozdíl od Května, má každý hezky svoje vlastní desky. Svoje desky, svoje desky. Jenom své desky. Vlastní, protože má, ale má každý hezky svoje desky. Možná si vzpomínáte, jak jsme vás v květnu zvali na natáčení filmu Chrudimátor a odhalení po cíně slávy. Toto je důkaz, že byla skutečně odhalena. Možná si myslíte, že tato upoutávka bude stejně legrační jako ta v květnu. Ne, ne. Dnes budeme vážní. A seriózní. Máme toho na srdci tolik, že jsme si to museli napsat. A na rozdíl od května má každý hezky svoje desky. Od 15. května se stalo hodně věcí. Proběhl festival loutkových filmů. Film Chrudimátor je téměř dotočen. Připomněli jsme si slávu Chrudimského tanečního studia a manžele Veselý obdrželi cenu starosty města. A tak dále, a tak dále. Rok 2010 se pomalu chýlí ke konci a s ním se blíží i konec cyklu Chrudim hraje. A právě filmová část tohoto cyklu bude nyní symbolicky uzavřena několika akcemi, které ukáží, jak se Chrudim zapsala do dějin filmu a televize. 2. listopadu bude otevřena unikátní výstava Kamera, klapka, akce. To je název té výstavy. Tak, tak. Uvidíte na ní exponáty k dějinám chrudimských kin. Mimochodem, možná nevíte, že první filmové představení Chrudimi se uskutečnilo v lednu 1897, tedy pouhé necelé 2 roky po představení bratří Lumière v Paříži. Uvidíte i exponáty k působení místních filmových amatérů a profesionálů. Dokumenty o filmech a televizních pořadech, které se v Chrudimi natáčely. Medailonky filmových a televizních osobností, které mají vztah k Chrudimi. A že jich bylo. Na své si přijdou i příznivci filmové techniky. Tedy pokud se podaří vystěhovat pultunové projektory do prvního patra divadla Karla Pipicha. Abychom vás trochu navnadili, připravili jsme několik ukázek. V Chrudimi studovala řada filmových a televizních osobností. Například herec František Filipovský. V Chrudimi prožil dětství ne Oldřich Kaiser, ale Jan Skarpíšek, známý filmový a televizní architekt, který je autorem mimo jiné scény k zábavnému pořadu Možná přijde i kouzelník. V Chrudimi se narodil významný režisér Milan Vošmik, který získal řadu mezinárodních cen za své filmy pro děti a mládež. Chrudimi má úzký vztah doktor Ladislav Pecháček, autor řady filmových scénářů, mimo jiné ke známé sérii o básnících. Chrudimský filmař Roman Mazánek se jako kameraman podílel na natáčení populárního televizního seriálu S Jakubem na rybách. Na výstavě uvidíte i důkazy o tom, že film Chrudimátor není fikcí a že se skutečně natáčí. A jelikož každá dnešní výstava musí být cool, aby se pobavil každý návštěvník, budou připraveny cool atrakce a soutěž o cool ceny. Bude to zkrátka pěkná coolna. Téma je tak zajímavé a rozsáhlé a podkladů tolik, že výstava bude instalována ve 2 expozicích. A publikace, která u příležitosti výstavy vyjde, bude mít 2 svazky. Proto budou i 2 vernisáže. A 2 chlebíčky. Ale abychom už dále nezdržovali, je na čase sdělit, kdy a kde se to všechno bude konat. Vernisáž se koná 2. listopadu od 17 hodin ve vodních zdrojích Chrudim, od 18 hodin v divadle Karla Pipicha. Pozor! Účast přislíbili zajímavé osobnosti. Výstava potrvá do 28. listopadu. Otvírací dobu se dozvíte na www.chrudimhraje.cz, na plakátech či v chrudimském zpravodaji. A to ještě není všechno. Chuťovkou bude jistě také beseda s chrudimskou rodačkou, herečkou Konzolou Morávkovou 19. října ve Spolkovém domě. Tam bude přítomen i štáb České televize, který s paní Konzolou natáčí pořad 13. komnata. A 23. listopadu bude mít pan Stanislav Novotný, jeden z největších odborníků na filmovou techniku u nás, přednášku na téma promítacích přístrojů a filmových formátů. Přednáška se koná ve vodních zdrojích na náměstí u vodárny.
Tak to je zatím všechno, co jsme vám chtěli sdělit. Těšíme se s vámi. Naschledanou. Naschledanou.